Jo, protože čau, já vás zdravím všechny. Jak se máte dneska? Dneska zdravíme ženě, je takový rychlý. Tak, jdeme na to. Pořádku jenom to, pořádku je ta ráda. Tak jsem zvědavý, kolik nám to vydělá. Hlavně to bude trvat nějakou chvilku, je to fakt obří, obří pole. Všichni vás vítám tady, ahoj, ahoj. Jsem mikrofon trošku blíž k puse, protože musím šeptat, protože děti už spí. Frčíme, frčíme. Dáme si dvě oboratě. Myslím si, že budeme hnedka plný. Se nemí, že mi nejde ten cosplay. Tak. Ahoj všichni, všichni vás vítám. Tak to bude rychlý, to bude rychlý. Tak já jsem ten tempomatík. Tadyhle, tak. A vrčíme. Takže využíváme i kombi. Seru na to. No i na tom poli toho bude fakt ještě hodně. Tak a potom tohle povezeme do sila. Budeme to schovávat. Aby potom jsme měli, když budeme potřebovat něco koupit, tak na prodej, nebo až bude vyšší nabídka. Tohle dáme hezky. Tak. Nebojte, mody tady mám. Kdyby se pro mě někdo chtěl nějaký mody, který tady mám, tak vám je dám ke stažení. To pole je fakt obrovské, strašně obrovské. Když se podíváte na mapu, tak to je jedenáctka. Lol. Hrůza. Potřebuji si hodiny a hodiny a hodiny. Prostě to bude na díl. Uděláme kousek a zítra uděláme zbytek, asi nejspíš. Protože to dneska asi nedám, jsem unavený z práce. Jsem před chvilkou přišel. Tak jo. Tak. Už bylo skoro plný, jak jsme neobjeli ani jednu obrať. Ty píčo, to sype. A ty slámy, kolik z toho bude? Hej, mě by furt zajímalo, co je to červený, kurva. A je to vedle, 14, 16, co tady je? Mák. Tady je co? Mel? Jo, mel. Tam je to velký, tady jsou. Čo, mák. Mák, no já tady řídím. A koukám se přitom na mapu. Pěkné, že? Hop, stůj, stůj.
Tak už jsme trošku přijali. Tak já si přistám rouru. No, tak ty piči, tady se vytočit. Tak. Tak a frčíme. Jo, třeba tady ten John Deere je modovaný. Udělám jenom z těch ohratí slámů a zbytek na to senu. To mi zaplní slaní na dost dlouho. Jsme udělali celkem malý kousek, no, tak nevadí. Jenom přijde, ty mě trčí. Smutí už se vybrácho. Jo, přijde jenom. Kouknu rovnou, takhle se prodává, že to. Ječmen. Tak, a potřebujeme najít to žito. Tady. Takže to se prodává zase. To je celkem dost, ale. Čau, vlastenče, čau, čau. Wow. Jak se máš vlastně? Jak má, nevím, jak se sklízí, má, nevím, jak se sklízí, a píče, že je taky tak, že to mohl sklízet hodně. Jak v CS-ku? Já ty nepodlezu? No, to musí říct, že to tady fakt nepodlezu, no nic, tak já to obejdu, no. Já mám stupnit z té strany, ne, logicky. Jo, vodička, no. Teďka jsem si kupoval akorát minci do CSK. Tu novou. A rovno jsem tam dal i nějaký tipy. Tak to mě poseží, já tady kvůli debilnímu stromu budu se takhle jako najet až takhle to moc skurvit jako píči. Ty se mi půjdu do píči za chvilku. Jo. Jinak CSku už jako nehraju moc, no. No, stojí 17, no, tak. Ty mince jako budu kupovat do CSK, ale. Ale jako do skinu už vrážet prachy nebudu. Pohodička, pohoda. Já taky na tebe. A od té doby jsem nezapl CS-ko. Od té doby jsem přestal hrát úplně CS-ko. Teďka akorát hraju, no, non prime si občas zahraju, ale jinak už CS-ko nehraju vůbec. Já pak jediný co zkusím, tak akorát se dostat do MGčka a nic víc zkoušet nebudu už. Takže to je všechno, co já chci, dostat se do MGčka a pak už CSko jenom budu udržovat rank prostě, kdyby mě to začalo zase někdy bavit, tak už budu udržovat jenom rank.
Tak, tady pěkně, už máme zase 50% do piče. Co nepsal mi tady ten čůda? Nechal mi. Tak. Tak, ještě tady projedu něco. Tak, jdem. Ty ještě jsem neudělal ani jedno kolo, chápeš? Ani jedno kolo. Dívej se, jak je to obří prostě. Úplně. To já jako udělám dvě obraty a jdu spát. Ty jsi mě udělal nový účet. Jsem si cheatoval, víš? Za nic fakt nedostaneš. Hele, já jsem ještě vak tam nedostal. Snídy. No, dostal jsem jednou vak, ale to nebudu řešit. To budu dělat ještě hodně dlouho, no se podívej ty piči, to je pole jak kunda. Ty jo, taky stalo 2,5 milionu, myslím, tady to. Tady to pole pičo, vole, ohu, nepochopíš to. Ale dostaneš, no tak jako, tak bych hnedka psal na support, no ale nějak v pohodě. Ty pičo. Ohu. Ani kolo a už budu po druhý sypat, chápeš? Prostě nepobírám. Já teďka jenom řeším něco tady s kámošem, on chce zítra pro auto. Ne, to se nestalo, že ne. Že se tohle nestalo do piče. Ach jo. Já jsem se nechal zaplatit tempomat a vole mi tady zkultivovalo piče půl kupovat. Jo, nech to je v pohodě. Piče, já to mrdám, když už tohle vole zkultivovalo půl kupovat. No, pěkně vole, tak to otočím vole. Teďka už mi to je jedno, hlavně tady na tom poli je to. Kokocem, no. Tak teďka už je to jedno, že jo. Aspoň, že na traktor jde rychle.
chviličku. Frčáme, frčáme, udělám aspoň tu jednu ouvratěžu spát, do piči. Jaký máš PC, hele, ty vole, nevím. Mám tam, vole, 32 giga ramek, i7, čtvrtou generaci, 2080. A co chceš víc vědět? Proč se ptáš? Ty píčo. No a to za chvilku může. No tak to bude jezdit s kamionem asi, ty vole. Teďka mě to nebaví, to je za prvý. Už bych šel nejradši spát. Potřebuji novej. Já jsem si ten skládal sám, no tak. Kokot, vole, tady zaparkoval takhle blbě. To uložím, vole. A jo, nemusím na ní ukládat a do piče, vole, mrdám na to dneska. Jsem ospalý. A zítra budeme pokračovat. Jsem fakt ospalý jak piče. Ještě musím najít psa, kam jsem je schoval.